Úterní večer patřil v galerii moderního umění Roudnické základní umělecké škole. Práce žáků dostaly prostor v přední části galerie a úžasnou akustiku hlavního sálu si návštěvníci mohli vychutnat při koncertě hudebního oboru. Dnes je zde výjimečná akce, výjimečná proto, protože se tady prezentuje jak hudební obor, tak obor výtvarný. Dnes jsme tady zahájili výstavu výtvarného oboru s názvem Zrcadlení. Jsou tu týden vystaveny práce našich žáků a tuto vernisáž zakončíme koncertem pedagogů hudebního oboru naší školy. Když vystupují pedagogové, je to vždycky takové ošemetné nošení kůže na trh, protože musí představit i svoji vlastní uměleckou práci. Snažíme se tuto tradici udržovat již 12 let, tak aby vždycky se i pedagogové vystřídali na tomto koncertním pódiu v Roudnici nad Labem. Tento koncert zde vystoupí 11 našich pedagogů ve zhruba hodinovém koncertě a mají pro nás připraveny hlavně lahoutky z oblasti takové té klasické, vážné artificiální hudby. Ve foaje galerie a na stěnách chodby jsou k vidění práce dětí, které jsou výsledkem celoročního tematického celku. Výstava žáků výtvarného oboru potrvá do neděle 24. dubna. Na výstavě se podíleli vlastně všichni její žáci, už od 5 let, vlastně až pomalu po nějaký středoškoláky. A tématem výstavy je zrcadlení a žáci vlastně, co vidí, tak vlastně zrcadlí ten svůj svět do těch svých výtvorů. Takže tady za námi, co jsou, tak jsou vlastně z krasohledu takový ty šestiúhelníky, takový ty barevný zrcátka, jsou tu rámy obrazů, které si nazdobili vlastně podle svého a dále tu jsou další obrázky, kde zrcadlili třeba sami sebe, zrcadlili návštěvu v galerii a podobně. To jsou vlastně rámy zrcadel, které jsou tady v prostoru zavěšený a jde je použít jako fotokoutek a samozřejmě zrcadlili děti v těch obrázcích, tak zrcadlili svět, který vidí kolem sebe, ale i svou vlastní fantazii. Ještě na konci dubna proběhne v galerii instalace dvou nových výstav, které budou přístupné už v prvním květnovém týdnu. Chtěl bych všechny návštěvníky pozvat také na vernisáž výstavy Hynka Alta a Tomáše Zpěváka, kterou chystáme na 5. května od 17 hodin, kdy budou představeni tito dva umělci, Tomáš Zpěvák ve foaje a v tom zadním prostoru bude výstava fotografa Hynka Alta, který zkouší s fotografií různé experimenty a různé způsoby prezentace fotografií, ať už v prostoru nebo různé tiskové věci s tím.